říkat ží. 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 Nejvíce chirurgických zákroků proběhne každoročně v Brazílii. Téměř 1,5 milionu. Vem si radši bílou košili. Zkus mě jednou poslechnout. Jednou. A aspoň na chvíli. Buď v realitě. Soustřeď se na obrázek růžovýho pelikána a na nic jiného nemysli. A já na to. Nevyhánějte mě. Nemám ještě zmeškání. Ještě jsem se světa neužila a jen Bůh ví, komu se dostanu. A jak se mi povede. Osmí! Osmí! Dobrý den! Dobrý den! Dobrý den! Dobrý den! Dobrý den! Thank you.